Tak ahoj lidi, mám tady dneska takový problém, že tady mám napájecí adaptér pro nabíječky, nebo USB adaptér. Jo, tady je USB port na nabíjení, nebo tam můžu píchnout třeba i světýlku. Třeba já vám třeba ještě můžu ukázat, třeba tam píchnu takovéhle světlo, to zasunu. A ono to bude svítit, jo. To má i takto zoom, no to je jedno, to je nepodstatné. Prostě je to napájecí takový adaptér, víc nás nemusí zajímat. A já to musím přilepit zpátky tady, tu plošinku plastovou, která z toho se ulomila, nevím vůbec jak, kdo to udělal. Takhle tam pasuje, takhle, a tak nacvaknu a drží. Jo, tady je vidět, že tady je vylomený kus plastu, když to přiblížím. Takže s tím neudělám nic, jo? S tím kouskem, co tam chybí. Ale to nás nezajímá. To je jedno, jak to zalepím a bude to držet, bude to celistvé, tak je to OK, v pohodě. Nic, jdeme dál. Tak jsem se na to nachystal sekundák. První část, druhá část. Já si musím, no už jsem to blbě udělal. Propíchal jsem ho. Ty jo, doufám, že tam něco bude. Tam nějaké lepidlo ještě. Je to nové, jako jo. Já to asi nejdřív testnu, jestli vůbec to bude možné z toho něco vypustit. Kus papírku. Jo, ty vole, teče to. Jo, tak to jo. A to hnedka hodím do koče asi, no. Nechám to tak, dobře. Tak to na šroubu, je sekundu lepidlo, to je takové leptavé, to je takové, se na to musí dávat bacha. Tak. To bych se neměl chytat. A já to hodně do koše. Tak to už to přemáčknu, tak by to mělo se přilepit. Jo, on to chvilku schne, ale to se musí chvilku držet třetí skle potom, takže to je jedno. To nevadí, to já zvládnu. Teď si to, no to je ta od sekundáku. Já si to musím tady ty, jej. Tak to vezmu jako ukazovátko. Já si chci tady tyto části celé pomazat tím sekundákem, no, pomazat. Blbé slovo. Takže to chci nalít sekundák a pak mám to správně, ano, to tam takto přitisknu, jo. Tak a musím to pak držet, než to zaschne. A mělo by to být. Dobře, mám to už tak naplánované, jak to budu provádět, takže jdeme na to. Jdeme na ostro. Se mi to válí, takže to si odpustím, jo, to použiju jako testovací papír. Aha, to není šroubovací, ty jásobu, to je nasazené jen tak. Tak, pohoda, zkusím to odkápnout, jo. Třeba sem. No, už teď je. Dobře, kámo, dobře. Tak jdeme to asi. Asi to ještě rozmístím, tak to dochytnu. A to dopatří sem, takže takto, jo. Takže jdeme nakapávat. Zase to nechci přehnout, ale. On ten sekundák sám o sobě malinko naleptává ten plast, co teďka mám v ruce. Tak si to otočím ještě. Jej, tam to vykáplo. OK, to už mi stačí. A pošta přišla. Dobře, takže tak musím to otočit takto. A teď to takhle přitisknu, doufám, že to vyjde. Počkej.
Tady se mi zdá, že to nemám toho dost. Ale jo, to by mělo stačit, vystačit. Takže zkusíme to tam dát. Ježišmane. No vlastně, teďka mi to nejde, ale... Jo, už tentohle výbok. Jo, tak to cvaklo dobře. Já to tady přitisknu ještě. Musím to chvilku držet nějakou dobu. Jako doufám, že to bude úplně na pohodu už. Že to nebyla práce jako jen tak. No a tady to vidět, ten sekundák, takže ne. To tam uschne. To je sice sekundové lepidlo, ale samozřejmě nelepí za sekundu. To by bylo ještě navíc dost blbé, protože by člověk nestihl to ani tam ten druhý předmět k tomu přitisknout. Takže to z toho zalepí třeba za minutu, jo. Takové minutovka. Ne sekundňák, ale minuťák. Jo, a to už bude OK. Si myslím, že jo. Samozřejmě to nechám zaschnout, to nebudu tam zkoušet teďka píchat nějaké USBčko. To já to nechám, ať to vytvrdne. OK. To tu zamáčknu. Jenomže teď stejně ten sekundák, jako teďka dám tam tu čepičku. Čepičku, no. Tak to stejně zaschne. To tam zatvrdne a až to budu chtět třeba za... No už zítra třeba oddělat. Tak už to bude zalepené celé. Tady je ta nalévka. Takže to je sekundové lepidlo, tak na jedno použití. Použiješ, vyhodíš. Jak je to člověče objednané z Číny? A nevím, to stál pákaček. Ještě můžu. Malinko. Jo. Jsem to objednal, myslím, 5 nebo 6 kusů a vypadá to takto. Jo. Takže toto je ono. Sekundové lepidlo za málo peněz. Takže tak. Se ten otevře a... No, to je nepostatné. Ale... Tak jo, toto... Tady to malinko stoušky, jak vidím, že tam to sekundové lepidlo je. Tady na vrchu taky vidím. To už je suché. Jo, to už nelepí. Takže to je fajn. To už nelepí. Jo, s tím už nic neudělám. Nenadělám, neudělám. Kaž. Nějaké USBčko. Třeba tady mám 128 giga flešku. Uhoda, 128 giga je tam. Do zásuvky. Úplně k ničemu. Jo. Ne, to je v pohodě. S tím nebude problém. I to světýlko, když tam dál. Tak to už bude v cajku. No, OK. Jo, tomu se už nemůže nic stát. Nemá co stát, to je přilepené a to nepovolí. Možná mě ještě napadlo sem kápnout na rožku, ale... Ale mohl bych to udělat. Jo, já to ještě otevřu, když to mám. Pěstná štěká. To je jedno, celé na to. Tady kapnu, doufám, že se trefím správně.
světlé tukulové houby. Šteče. No, úplně bomba. Nic se nepřehnal. Jo, to je pohle. To je pěkně zalité. Ještě mi napadlo, to neuteče, to samo neuteče, tak dám ještě sem. To je vidět, ne? Tak jenom tak zřídka. Nic nepřehánět. Je, on se to úplně vsává do toho. Jak jsem tam kapl? Zkusím ještě jednou, jo? A nechám to už tak. To se možná ještě vsaje, ale asi už ne. No, to už se nesaje. Oho, hele, je to v pohu. Tady už dávat nebudu. Nenapadlo, že to ještě dám, ale ne. To stačí, to už. To neuteče už. Sekundové lepidlo samo neuteče. Tak, jo. Sekundáček je to. Nedělám žádnou reklamu, jo. Sice je to biznis, ale nedělám žádné reklamy. Přece ne. Přece. Tak, hotové. Není to řešit. Vyřešeno, hotovo. Tak se asi rozloučíme, ne? Takže zalepeno. Jak jsem chtěl, tak jsem udělal. Takže čau.